Dobrý den, bohužel objevil se další záznam, takže jasné, že zkouška nedopadla moc dobře. Dneska to bude delší, tak se posaďte. Bude to zajímavé i v druhé polovině, kde to sice bude trošku mimo soutěž, ale i tam jsou věci, které bychom si mohli zmínit. Tak, odbočujeme doleva. Ta křižovatka je často komplikovaná pro žáky, přestože vlastně je docela jednoduchá a my o ní na hodinách teorie hovoříme. Projíždíme za prvé zónou s 30, to je tam vidět. Za druhé ta komunikace není moc kvalitní, takže je tam celá slušná díra, do které samozřejmě se trefíme. Pak je tady přednost zprava, tu jsme zvládli docela dobře. Tady bych jako rád viděl lepší, je to trošku víc na pravé straně před tou křižovatkou. Tady při odbočení doprava opět dochází často k problému, ten roh je strašně ostrý a není tam vůbec vidět. Když tam jedete, dávejte si pozor, ať nejedeme příliš ze široka, ono to je, není úplně jednoduché a tady víte, jsme byli hodně vlevo. Jinak tato část nebyla špatná, ta byla projedná celkově docela dobře. Tady, jak můžete vidět, je přikázaný směr jízdy. Žák neváhá, odbočuje doprava, tak jak samozřejmě má, protože se nám nic nezbývá. Tady opět pozor, často žáci zastavují příliš brzo, nevidí pak dolů, ta auta jdou rychle zleva, je to nebezpečné místo, pokud zastavíte špatně. Tak teď komisař hlásí, že má další křižovatce odbočit doleva, což provedeme dobře, přejedeme do levého pruhu, opět tady je vidět značka uspořádání jízdních pruhů, takže prosím vás, ano, musíte do levého pruhu doleva z levého pruhu a doprava z pravého pruhu, ne obráceně. Odbočení dobrá rychlost, není tam vidět, to všechno bylo v pořádku. A tady přichází první drobná nezásadní komplikace. Komisař říká, že má žák jet rovně. Samozřejmě rovně to úplně jakoby není optimální, já bych řekl doleva na vedlejší nebo něco, ale OK. Každopádně tuhle křižovatku si na hodinách probíráme, že to je trošku takové chaotické, že vlastně obě jsou doleva, ale jedna je doleva na koleji a druhá je jakoby doleva mimo ty koleje, takže jakoby doleva rovně, šikmo doleva, těžko říct, abych to nazval. Každopádně po nějakém trošku delším váhání, a samozřejmě na hlavní jsou auta, o tom žádná, tak místo do té vedlejší silnice, a ještě komisař hlásil, že má do jednosměrné komunikace vlevo, a vidět, že jednosměrná je, tak my jedeme tady do toho parkoviště. Což není možné považovat za nějakou chybu, tak samozřejmě splet se musí každý, nic jsme neporušili, není tam žádný zákaz vjezdu, nic podobného. Takže teď jsme si to uvědomili, komisař samozřejmě říká, že to má nějak vyřešit, takže vyřešíme, měli bychom se otočit. Tady přichází první drobný zmatek. V tomto případě to najetí bylo dobré, ale chtělo by to hned, buď to ještě před zastavením, anebo hned po rozjetí točit ostře doprava, abychom se rychle vytočili, zatímco jedeme v první chvíli doleva, to bude vidět. Což zase není chyba, chápu, je to zmatek, je to trošku jako u té zkoušky stresové, ale je potřeba i tady zachovat trošku chladnou hlavu a uvědomit si to, že když něco pokazím, tak je potřeba to zase rozumně vyřešit. Jinak budou tam takové další prodlevy, přesně jako tohle dneska i komisař to hodnotil potom v závěru zkoušky jako trošku příliš váhavé, že by to chtělo řešit rychleji, jo, ne přemýšlet nad situací, jako točit auto třeba, jak vidíte sami 10-20 sekund, než se vůbec pohneme. Teď víte, že jdeme vlastně jakoby doleva a teď teprve přijde to zatočení vpravo. Teď, ale to už bylo docela pozdě, čím jsme se nevešli na první pokus. Dobrá, zastavili jsme. Jinak tam i místo jakoby docela je, abych o to vyšlo na jeden pokus, jo? Není to problém, ale budíš dobrá. Zase před zastavením bych už vytočil kola doleva, ať se rovno rozjedem doleva, případně i hned po rozjetí. Tady to bylo po rozjetí, ale správně se ten žák tady obává té hrany, která byla trošku schovaná. My v kameře vidíme, že kamera je nahoře na čelním skle, z pohledu řidiče už není zas tak moc dobře vidět. Já si myslím, že by tam třeba bylo skoro na místě, aby tam byl nějaký sloupek nebo něco, že tam by spousta lidí mohla třeba menších postav, když tam nevidí, zahučet do toho srázu.
a zničit si auto. Tak, teď komisař říká, abychom jeli doprava, ne na koleje, aby jsme do té vedlejší, kam jsme chtěli. A zase žák vyráží, relativně zaprvé zastavíme docela tady neúplně vhodně, protože mimo výhled, jo. Tady ještě jedno takové složité místo, že teď vyjíždíme z místa mimo silnice, že prosím vás, přestože bychom jeli doprava a například to protijedoucí auto jede doleva, tak přednost má to protijedoucí auto, protože on jede po komunikaci a my na ní vyjíždíme. Směr jízdy není podstatný. Že stojíme dost daleko od té čáry, to vidíte, takže nahoru a tu hlavní vůbec není vidět. Pro mě trošku stresující situace, protože kdyby vyrazil ten žák a došlo k tomu, že tam nevidíme a tam třeba nějaké rychlé auto, jak je to dost nebezpečné. Tady je potřeba si najít hodně, jakoby daleko. A vyrážíme, všímejte si zase směr na ty koleje, teď si to uvědomí. Opět zastavíme už docela jako v prostoru té křižovatky. A teď se teda stočíme doprava do té ulice, kam jsme původně měli jet, takže tam byl už takový první jakoby zmatek trošku a zaváhání, ale pořád to nebyla katastrofa. Byť komisař začal být trošku nervózní, protože když se ten žák dvakrát na jedné křižovatce netrefí do správného směru, který byl opakovaně hlášen, tak už to nepůsobí moc dobře. Tahle ta část proběhla rozumně, tady zase nebyl žádný problém, trošku jsme to uklidnili. Opět vidíte, tady je zóna 30, to je celé to centrum města, vlastně tady to spodní je téměř pokryté tou zónou, tady je to důležité, tady hodně chodců. Tady všeobecně docela dost chodců chodí a skáčou do té vozovky. I na tomto místě, kde teďka budeme přejíždět, tak je to problematické. Tady není, prosím vás, žádný přechod pro chodce, nic. Napravo je pěší zóna, nalevo je pěší zóna, toto je běžná komunikace. Tady neplatí žádná přednost pro chodce, nic podobného. Takže samozřejmě nikoho nepřejíždíme, ale technicky tady chodci nemají přednost. A z mého pohledu vlastně v moderní historii Liberce nikdy neměli. Tak, tady komisař hlásí odbočení vlevo, což opět docela dobře. Nebyl asi žádný problém. Pozorně, pořád se nacházíme v té třicítkové zóně. Jo. Tady to místo je dobré, to je pomalé. Tady pak začínáme trošku nabírat rychlost, což ještě pořád ale je v tom limitu. Spíš si všimněte, že už v tom záběru už bude vidět v dálce ten zpomalovací práh, který taky není zrovna v nějak super technickém stavu, je tam docela dost vyježděná díra, my relativně letíme, já už jsem začal trošku být nervózní, protože takovouhle rychlostí to není bezpečné. A že jak teď si to uvědomí, že tam je ten práh a prudce zabrzdí přesně, když na něj najedeme, což je to nejhorší, co můžete udělat. Takže sledujte situaci a zpomalte včas a ne, prosím vás, když tam už najíždíme. To auto dostane dvakrát takovou ránu, jednu od toho prahu a druhou od toho, že na tom prahu brzdíte, takže opatrně. V tomto místě se mi děje neustále to stejné, to, že žáci jezdí prostředkem, vůbec netuším proč. Jezdí se vpravo, že prosím vás zatáčku neřezat, jezdíme po pravé straně. Tady to bylo projeto docela dobře, ale spousta lidí tam projíždí prostředkem, vůbec nevím proč. I na tomto místě se všichni nějak záhadně bojí těch protijedoucích vozidel a jedou pravým kolem téměř na chodník, často úplně na obrubník, nedělejte to, držte se v prostředku bezpečně od těch překážek. Tak, to je odbočení vpravo. Ta díra už je zadělaná, takže to už není tak hrozné, dá se tam slušně přejet, teda zadělaná, no tak je zaplácnutá, takže tak za týden tam bude zase díra, ale možná budou podle těch čar kopat něco dalšího. Tak, tady máme odbočit doleva. Opět ta situace není zas tak složitá, ale je potřeba tam najet na pravou stranu, aby jsme nepřekáželi protijdoucím a najet si tak, aby jsme viděli doprava. Jo? Teď tady zmatek, ty tady jezdí ty autobusy, je to trošku takové chaotické. A tady došlo k další jakoby takové drobné chyby. Jedeme z mého pohledu příliš vlevo a zastavíme příliš brzo. Že podle mě dolů do té křižovatky vidět není. Je tam zrcadlo, je vidět záběru, ale na to bych nespoléhal. A teď hlavně nikdo nejede a my čekáme. Přitom ten žák tam hovoří něco o tom autobusu, ale autobus nás nezajímá. My jsme na hlavní autobus na vedlejší. A navíc jdeme oba doleva, tak bychom se měli vyhnout. Druhé, další takové jakoby drobnější zaváhání. Tady jdeme poměrně rychle. Opět třicítková zóna. Tady jedna přednost zprava, ta byla docela dobrá. Tady druhá přednost, tam se taky podíval. A tady už byla další výtka na téma směrovka, blinker a objíždění překážky. Ta stojící vozidla. Evidentně jsme dost vlevo na to, aby to jaksi bylo jen tak semotám po silnici. Odbočujeme vpravo. Opět klasická chyba. Žáci koukají všude možně. Tady typicky koukají doleva, ale žádná přednost zleva není, tak křižovatka je nerozlišená, platí přednost zprava. A my jedeme, koukáme doleva, pak se rozjedeme a zadním kolem přejedeme přes chodník.
Takže místo sledování toho vlevo jsme měli sledovat vpravo a dávat si pozor na chodník. Tady výrazně zrychluje. Já si myslím, že na 30 plus. Teď hlavně vidíte přes křižovatka nerozlišená, tam se vyřítíme a já to musím zastavit, bohužel, protože to je nebezpečné. Tam někdo vyjel třeba cyklista, tak ho smeteme, není šance. O této křižovatce taky hovoříme na teoretických hodinách, typicky o tomto místě. Já vždycky si žáků ptám, kolik mají jet a všichni zvedí 20, 30. Já si myslím tady 10 kilometrů, že je taková maximální rychlost, kterou byste měli jet. Křižovatka je zhruba 3,5 metru široká a při rychlosti 20 km za hodinu jete zhruba 5 metrů za sekundu. To znamená, nemáte šanci, abyste viděli auto, uvědomili si to, zastavili a ještě, aby to auto případně mohlo projet. Navíc jsme relativně dost prostředku té silnice, a to z toho záznam nevypadá, ale je to trošku na prostředek. Tady nastala další diskuze na téma, co s tím. Samozřejmě v tomto okamžiku ta zkouška končí, že zásah učitele je konec. A není jak už pokračovat v tom. To znamená, zbytek zkoušky od teď už berte vlastně mimo soutěž. Já to ještě okomentuju spíš pro výukové účely, ale vlastně v tomto okamžiku už je dobojováno. I ty předchozí chyby nebyly zásadní, bylo jich poměrně hodně na to, že jsou to místa, které za A probíráme, za B projíždíme, a za C jsem o nich taky ta videa už natočil, takže by se tam každý měl poměrně slušně zorientovat, ale dobrá, budiž, stane se, je tam nervozita, je tam nějaký stres. Zase musíte u té zkoušky ale překonat trošku i sami sebe, jinak to nejde. Tak, máme doprava. Všimněte si opět to, jak tady zastavíme, to je v pořádku, ale všimněte si na to dlouhé váhání. Koukněte se na počítadlo, nebo spočítejte si respektive, jak dlouho se to přehrává, než se pohneme. A kolik projede aut, než se pohneme. Zhruba 2 až 3 sekundy tady stojíme a nikde nikdo vůbec není, což taky nepůsobí moc dobře. Neříkám, že máte někam vletět, a na druhou stranu, pokud tam nikdo nejede, podívám se a pokračuju v jízdě. Bezpečnost a plynulost. Zákon o tom hovoří ve svém názvu, zákon o bezpečnosti a plynulosti. Tady objíždíme překážku, směrovkou si nejsem úplně jistý, zrcátkem taky ne, myslím, že to tam úplně nebylo, ale to nebudu teďka už řešit, to nakonec stejně tak podstatné. Odbočujeme vpravo. Poměrně rychlý nájezd, by to nepůsobí, ale extrémně pomalý výjezd, všimněte si, my vlastně teď skoro zastavíme na tom výjezdu, téměř zastavíme. A teprve po 10 metrech to auto začne zrychlovat. To je nebezpečné, má to být obráceně, do křižovatky jděte opatrně a naopak v té druhé polovině už zrychlujte, abychom se v klidu dostali ven, abychom nezdržovali na výjezdu. Mám pokračovat rovně. Tady opět chyba, kterou vy nemůžete úplně vidět, ale my ji vidíme, proto ji řeknu. Opět, tady jsme zastavili dobře, o tom žádná. Na druhou stranu doprava, stojí tam většinou auta, není moc dobře vidět. A ten žák zastavil, kouká, kouká, dobře, v pořádku, nikdo nejede. Teď pustí tu brzdu, rozjíždí se lehce a znovu kouká doprava. Čímž mimo jiné jasně dá najevo, ano, já jsem zastavil, ale neměl jsem náležitý výhled. Kdybych ho měl, už se tam znovu koukat nemusím. Podívám se a pak už se rozjedu, odjíždím z křižovatky. Když vidím dost daleko, abych mohl bezpečně zastavit a rozhlídnout se, tak už se potom rozjíždět nemusím. A jestli zastavím tam, kde nevidím, no tak se znovu musím rozhlídnout. Čímž se ale přiznám k tomu, že jsem zastavil špatně a ta stopka vlastně nebyla provedena. Že prosím vás, zastavit je jedna, nikoli jediná podmínka úspěchu. Druhá nedílná je to, že zastavíte tam, kde vidíte dobře, ne 10 metrů. Ale 20, 30, 50 metrů do křižovatky. Tady obětí toho rohu provedeno dobře. Opět tady se mi často stává, že žáci jakoby schovávají za ten roh na pravou stranu a pak vyjíždějí těsně kolem toho rohu a nevidí auta v protisměru. Pokud chcete vyhnout, vyjděte se včas, zastavte si včas a ten roh bezpečně objeďte. Tak, na další křižovatce pak máme odbočit doleva. Tady ta situace taky není úplně jednoduchá, ta auta naproti nejsou moc dobře vidět, buďte ve střehu a vlevo ještě přechod pro chodce. Jo, ten pán vypadá, že bude přecházet, nakonec nepřechází. Již kouká na nás, ale pak uhne doprava, že v pořádku. Na tomto místě opět častá chyba, vidíte i sami, žáci jezdí prostředkem, ale z obou stran. Jako to auto naproti jdeme, tak jdeme prostředkem, tady taky prostředkem. Ne, nerozumím tomu, jezdí se vpravo, vůbec nechápu. Tak, odbočujeme vlevo. Opět tady asi zásadní problém není. A tady doprava. Zatáčka je ostrá, není úplně přehledná, není to katastrofa. Opět všimněte si, že nájezdová rychlost je poměrně vysoká. Já bych tam jenom mnohem pomalejš. Ale výjezdová rychlost je nízká. Téměř zase u toho přechodu zastavíme a pak teprve postupně nabíráme rychlost. Je potřeba obráceně. Přijet pomaleji a potom rychleji odjet. Jo? Ne tam vletět do té zatáčky, to je nebezpečné.
Tady nahoře máme odbočit doprava. Taky neúplně šťastné místo, bohužel takových máme hodně. Někteří to komentovali, že Liberec není jednoduchý, není jednoduchý. Odbočujeme doprava, odbočení je docela ostré, není tam vidět. Naproti je zrcadlo, můžete si ho všimnout. Berte ho jako orientační. Není tam nic, opatrně jedu, je tam něco, radši tam nejedu. My se tam trošku jakoby vrhneme na to auto, ale nedopadlo to špatně. A tady opět jdete výrazně vpravo, těsně relativně u toho okraje. To místo není moc široké, spousta lidí tady jezdí víc než metr od okraje, což na to, jak je to úzké místo, je příliš luxusní a tolik místa tam není. Tady pak už nic zásadního asi se neděje, tady ta situace byla už jakoby zvládnutá dobře. No často v okamžiku, když žáci už potom jdou mimo soutěž, tak ty výsledky jsou lepší, což chápu, ten stres dopadne. Přesto je tam může být nějaká taková jakoby nešťastná nálada, smutná, to chápu, ale stres už tam asi tolik není. Mám odbočit vlevo, tady mezi ty dva domy. Zase najíždíme doleva, to není špatné, zase trošku jako na můj vkus váhání, řeknu kde. Teď čekáme naprosto správně, tam je docela provoz, o tom žádná. Ale tady teď je docela velká mezera mezi těmi dvěma vozidly, dalo by se určitě projet, a my čekáme. Vlevo nikdo není, čekáme, stojíme. Tyto bílé, podle mě, je blíž, než bylo to stříbrné, a teď se rozjíždíme, což zase jako úplně nechápu, přitom by to bylo bezpečnější předtím, ta předtím byla dál od sebe než ta současná, ale dobrá, budíš. Teď říkáme, že pokud to je možné, tak někde vpravo potřebujeme zaparkovat, takže ten žák jede opatrně, což je v pořádku, protože nevíme, jestli zarazíme parkovací místo volné na pravé straně. Zjistíme, že není, jako komisařka, takže pokračujte pak doprava. Zase z mého sboru ta situace je jasná, tadyhle doprava na parkoviště nejedeme, tam je zákaz vjezdu, ale je až tam, takže před ním se určitě dá ještě někam jet. Kdyby nedalo, tak už dojde tady k tomu parkovacímu automatu a nebo dávat až na ten roh. Odbočíme doprava, nakonec dopadlo dobře. A tady přichází další nebezpečná situace. Ten žák to jede strašně, ale ukrutně vlevo. Já myslím, že to bylo tak 20 cm zadníma kolama od té zdi. Všimněte si, jak to na tom výjezdu z té zatáčky bude utažený. A jak jsme dali, jak jsme vlevo, hodně. Hodně. A teď se dostáváme jakoby zpátky do toho prostoru, té komunikace. To bylo hodně vlevo, hodně vlevo. I komisař to hodnotil, jako, že to bylo docela nebezpečné, což souhlasím. Poslední úkol zaparkovat na parkovišti před námi. Vyberte si místo vždycky dobře, jo? Často si žáci vybírají místa neúplně vhodně. Já bych jel pod to auto s tou rakví na střeše. Vždycky se lépe jede jakoby za než před vozidlo. Myslíme, aby místo v prostředku, ale současně v prostředku ne, by se netrefíme. Že prosím vás, trefit se do volného místa vypadá jednodušší, ale není. Lepší jet podle auta a podle něj si srovnat. Tak, to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky.